Čau, zdraví vás Kristoslav a Kinkov Cíba. a dnes si zahrajem Warcraft s mapou Angel Arena. Tak jo, zapni to. OK, pouštím. Tak jo, jdem na to. Teď se čeká na mě. Jo, dobrý. Teď si počkáme a pak si můžeme vybrat hrdinu, který jsou tady. Hrdiny jsou... Hej, jo, tady dole. Já si dám od mýho oblíbenýho, počkej, tady není. Jo, dobrý, tak ten má. Tak, dáme si... Hlavně mu nevezmi mýho. Já nevím, jakýho si vezmeš. Jo, ty si vezmeš Devila, že jo? Kde je ten můj pán děsů? No, ale on tady ne... Já si hodím lepšího. Ty jsi to dal taky? Já si hodím Hydru. Hej, oni jsou tady nějaký Vietnamci. Fakt. No to je ten náš kámoš, tady se nakupuje. On je Vietnamec, my máme Vietnamce v týmu, takže... Jo, hezký. Dám třeba toto. A jdem do útoku. A postupně se prostě tady expíme. To je náš. Máme tady velikýho bose, tady. Počkej, tohle ne, teda promiňte. Tady uprostřed, teďka se spawne někdy, velký boss. Ubírá dost. Útok na dálku jako... Hele, pojď dolů, tam jsou kamení. No, budu tady. A také se tady postupně budeme levelovat. Jo, je tu zase hovado, jo? Hovado. Co tomu říkají hovado? Hovado. Počkám, ono tady si můžeme nakupovat. Jo, Tak to si koupím. ty raketky ti udělají jako... A tohle jsou nejúspěšnější. Ty raketky z tebe budou lítat. Já vím, já to zdám. My to teď hrajeme přes LAN. Ty dělej. To se tak pomohl XP. Ale až budem level, já nevím, třeba 15 až 10, tak to bude. No ono se... Kolikátku máš level? Furt Jedna, ty máš taky furt jedna. No naši nepřátelé už mají bůh ví kolik tam. Ty chceš jít na hovada. Ty už jsi proti nepřátelům. Hele, je tu nepřátel, jdem na něj. Do toho hovadu, dělej. Zabije nám ho a on bude mít vonce v XP. Jo, zabil jsem ho. A on ho zabije, tyhle, oni ho zabijou. Tohle byl asi já, ne? Ty jsi ho zabil. Ale já jdu sem. Jo, už jsem dvojka. To je můj oblíbený hrdina prostě, pán děsů. Že je to pán děsů, že jo? Je to pán děsů. Mně se v tuty v Angel Aréně líbí, no ta Hydra. Nazdar. Ne, od tebe si nic. Co to je? Co pak chceš koupit? Přejete si? Já hledám ty... Jak pomoci? Jo, knihy. Ty vole. Ale nepřátelé, kámo, dělej. Ovečka, pozor, ovečka. Ale docela, je docela silná, hele. Hej, ona nám zabije kámoše. Kurva. Jdu tam. Ty kam to je? Ty vole, hala, ona ho zabije snad. Sice má malej Já už tam damage. běžím, já jsem na dálku, takže... Jo, toho dáme. Jo, pají zabil ty, Já. jo ty. Pojď sem ty. Tak, dáme si tohle.
Na toho hovada ještě nejdu. Na to hodě, až budeš někdy level 20. Hej, jdem na něj? Ne, nech ho. Ty vole, ale ten je slabý. No, není slabý. Jdem na něj, vole. Bude mít XP, jestli chceš mít level teda. No, tak ne, no. Nějak to nedáváš? Já jdu na pavouky. On jde po mně, kámo, pomoc! Dělej, zachraň mě, dělej. Ty si... Jo, žiješ. Pomoc mi, please. Jsou napadena. Dělej. Dej mu. Já ti pomůžu zase s tím. Počkej, on tě zabít teďka, na koho jde? Jde po mně a ten ubírá jako hovado. Kámo, pomoc, oni jsou dva. Jo, pak dala. Já trhám. Rovnou 3. Kámo, já mám 27 životů. Jsem killnutý. Já mám Dobrý, 27. Za tu čáru. Pojď, jen pojď. Já bych ho mohl zabít. Čekej, já vylezu a sejmu ho. Škoda. Už jsem mrtvý. Ale mohl jsem mu to vyžrat. Jak jsou tady všichni schovaný. Hele, je tu další trojka, toho musím. Hej, kde se to dostanu životy, nebo kde se rychle dávají životy? Jde do základny myslím. Jo, tady. Jo, tady se mají rychle generují životy. A já ani nechci si nic koupit, nebo počkej. Ne, 5000 potřebuji, ale je to úplně epický, musím říct. To je taky dobrý, se vás to On healuje. je Zerling. Nebo jak se jmenuje. Jo, Hydralis. Hej, to healuje, koho to healuje, tebe nebo někoho? Hej. Záleží Tohle healuje mě nebo Jenom někoho? tebe a myslím, že i pak kámoše. Aha, já se tak dělám. Tak jdem. Ty si to nenes. Ale tady je hrozně moc těch nepřátelů. No ty si chtěla, aby nás bylo tolik. Nebo jich spíš. Díky, že mi je pozabíš. Že mě načínáš. Kámo, pozor! Ta svině. Ty vole. Jdi s ní do prdele. Kámo, to nedáš. To si ho vodu. No bro, a půlku. Koukni se na jeho, hele, koukni se na našeho kámoše, kolik má životů. Jde Tak to? byl kámoš. Ale koukni se, kolik má, on má plus 100, hele. No, hodně silný. Co to je? Jo, ráno. No moc. Hele, je tu Větnamec, pomoc. Tak ho sejmi. A ten je silný, a ještě ten je nejsilnější. Hej, ale to kámoš nedá. Vaši přátelé. Ale ty jsou tady, je hrozně moc. Koukni se na ně. Pomoc. Kámo, a teď mi pomoc. Je jich tu hrozně moc. OK, pojď sem do toho krycího. Ty vole, ty si děláš srandu. Je! Ty Já vole. můžu utočit i z toho krycího, nalákej mi je sem. To jsem si dal na lak. Tak jsem se chtěl spawnout. Ne, Duel. tam jsem já. Ty, užij si to. Si děláš legraci. Tak tohle je duel. Většinou ve hře vždycky je takový duel. No problém je, že to projedu. Vidíte, jak si to nedává. Nejedu ránu ho dal. Ty vole, ten je silný jako hovado. No! Co je? Já se zrovna spavnul v bitce. Ty vole, ty jim dáváš ty. Já, vypadni, já jsem byl hodnej. Hej, on má rakety, kámo. Hele, tak na to ti se, on má rakety. Naváděj mi ho sem, já ho budu sejmávat. Nalákal jsem ti ho, vole. Já už na to jsem. Jo, mám ho. Ty jsi ho zabil? Ne, zabil ho ten druhý, ale já mu... No, načnu. Jdem, už je to tu čistý. Větnamcistů nejsou, ne, Už nejsou. jsou tu dvojky příšery, což je taky super. Ty žrouté jede na mě. Ale já jdu na dolejšek, tam jsou ještě ty slabý. Ty ještě seš jedničkama. Ne, já už jsem 4, kolik to je? Jako s jedničkama, že bojuješ proti jedničkám. Já bojuju proti dvojkám, to je nejlepší. Co se stalo? Jo, to jsem já. Co pá, nedáváš si to? Ne, já si je nalákávám.
Tak to si sráč, ty vole, že si taky nalakáváš. Zatím se XP pomalu, pomoc, ale zase po mně jde ten blbej pavouk. No tak dělej, zalez dovnitř. Zalez Oh, do to je krytu. svině. Dělej. Já nemám manu. Já mám many, ty vole, že bych mohl. Ono zase dal ten druhý. On má hrozný damage, ten A to je dal. teprve, no, damage má jako... Pojď na hrdinu, ty vole, Pojď koukej. na ty tady dole. Jsou to dvojky, na hrdin... Hele, ale... Tuto bychom mohli, no. Pojď sem úplně Au. Mě zabil pavo. Ty. na hydr. To je ten hajzli. Ty, to jsou sami hajzdíci. Až budeme level prostě 30 nebo tak si to No, budeme on dávat. jde po mně. Jak je tu bez největší level? Nevím, já... To? Video doufám, že nebude dlouhé, tyhle, bude dlouhé hodně. No bude, protože při aréně není... A nás to hrozně baví tohle. Další level. Hele, musíme si dávat pozor na ty, až se sem pokryl. Ale ovečka, dělej, jdem po ní. A on je tam ještě... Ty vole, au. Já jsem mrtvej. Ne, nejsem. Kamu, já zdechám. On je dal Je. jednu ránu hajzli. Náš hrdina Mě zablskal těma svýma raketama. Svině. Hele, dávám vám manu, hele. Zrychlí vám to hrozně speed. Hele, já si počkám a konečně si koupím mý raketky. Ty jsi se koupil? Nebo na co si Choď do tuto obchodu, jsou tu věci. Třeba za 5000, tu ten ti dá 500 plus 500 a tak. Ty Za to 5000. koupíš? Ty si to koupíš? No, ale tu ten vypadá slušně. Já si koupím ty raketky, jsou dobrý, ne? Hej, co si mám si to koupit? Kolik máš, ty vole, ty máš toho nějak moc, ne? Já si koupím mý raketky. Ty raketky jsou hodně dobrý, musím říct, jako. Počkat, já je, jo, mám je. Jenomže když máš rychlost, máš úplně něco jiného. Ty si je dáváš úplně na jednu ránu. To víš, když mám 750 damage a k tomu ještě kolik? 150 speed. Ale já a tak. teďka můžu vstát a můžu se jen koukat, jak budu chtít, pak koukej. Vidíš, ty Hej, raketky mám tu jsou dobrý. hrdinu. Ty ho dáš na půl. Ne, on mě dal, ale mám příšerně má, no, má půlku. Já se expím, víš co. Jde na tebe. Au, já jsem ho dal na jednu ránu. Já jsem ho dal na jednu ránu s těma raketama, ty jsou Ty tak rakety silný. jsou fakt luxusní. Tak se je kupne. Ty vole, tady všichni chcípají. To je explení, já bych si ji koupil. Já budu tady stát a kosit, no. O. Já taky stojím, vidíš to? Problém je, že já jsem na dálku, takže jako... No ale ty to musíš sám, mě to automaticky, víš co? Já můžu prostě čekat. Hej, mě to hodil ohňovej meč, hustý. Takže budeme se chvíli expit aspoň do 10. Ale tohle je explení, koukej. Já jsem tě říkal, že aby se koupil. Já se koupím až pak. Vidíš, ale jak si už vydělávám pěkně. To se vydělává hrozně moc. A mohli bychom už jít na těžší. Prasátko, tebe nedám, že jo? Tebe nedám. Dáš ho, když půjdeme dva. Tak jo, jdem. Ok, už běžím. Ty jsi takový pomalej, ty. Ale za to jsem hydra. Kam? Jo, to je náš. Tak jdem. Střílej, já jdu na něj. Ty vole, já ti pomůžu s tím. Ty vole, on je... Ty vole, on tady byl schovaný. On mě dal na jednu ránu, kolikátku má den, náš hrdina on ten má takovou velkou damage, to jako nejde. Ten kamen ne... Hej, já se jdu zabít. Škoda. Víš, abych mu to... Daj, pojď na to. Ty, toho nemůžem dát, toho nedáme. Dáme. No tak si věř.
Bacha běží. O, A zrovna arena. zase já. Jseš tady nejlepší. No proti tu tomu nejsem jako, jo. Nechtěl bych. Toho dáš. Já mám málo životu. Ne, Ty vole. dotce tě vůbec. No dotknu, ale on má speedy. Já vím, no. Kámo, pozor, já zdechám. No tak ne. Mám ho, je tu, hej. Ty jsi ho zabil, to jsi tak Jo. silný, ty. Ty vole, Hej, tak pomoc, já ti s ním pomůžu, dělej, pojď, já mám málo životu. Hej, já ho střílím. Hej, On ty jde po raketky jsou mně. ale dobrý, ty raketky jsou dobrý, ale. Koukej, hele, jak jsou pěkně střílím. Já si zlepším angely. Hej, tak tady běhej, já ho budu zatím střílet raketkama. Bacha, hrdina. Ten je silný jako prase. Pomoc, on běží po mně. No aby... Jo, už tam běžíme. Co mě zabilo, jo, hydra. Hej, ta hydra je za chvíli chcíplá, kámo. No to jsem já, ta hydra. Tohle za chvíli chcíplí. Ty vole, škoda. Hej, kde? Co mě tady Ty jsi ho zabil? zabil, on tam bylo to, ale on chcípnul. Co jsem, já jsem ho zabil, nebo koho jsem zabil? On je mrtvej ten hajzlik. A už to tady bylo znova a je těžší. Jo, Už to on je ničíš, mrtvej. ty vole. Někdy z toho vypadávají luxusní předměty. Tak jo. A já si jdu vylepšit rychlost. Kurva, pomoc! Já se tomu byl střelil, bylo by to střílí. Hej, já tady budu běhat a vy ho zabijte. Já ho provokuju. A on jde po mně. On jde po Ne, mně, on jde kámo. po mně. Jak všichni do něj střílí, taková oběť. Dělej, pojď na ně střílet, všichni musíme. Takže všichni jsme na dálku, kromě, no. Já no. se na dálku hodně. Oh shit, on je zase po mně. Ty vole, já jsem tuhej za to vždycky. Kámo, on je tady nepřítel, já zdrhám. No. On je moc naspídovaný. Toho já nedám, on je naspídovaný jako prase. Počkej, já mu žádám, počkej. Dobrý, jsem v pohodě. Hej, ale ten je za chvíli chcíplej. Je potřeba víc zlata. Je potřeba víc zlata. Co děláš legraci? Co? Já chci rychlost. Rychlost, já mám velkou rychlost. Jdem na něj? No nemáš, já mám 19. Tak jako. No, jsem trochu rychlejší. Pozor! On je tu zase toho hladu. Ty vole, on se tady schovává asi. Já se jdu zabít. Tak to si svěřil. Tak to si zvěř, to si děláš špatně. Tak čekej, já ho jdu dodělat. Mám ho. Ale pozor, běhá tady ta ovce. Hej, tady je ta ovečka. Ne, to není ta Co se ovečka. stalo? On tam byl nějaký hajzl. Větnamec. Ty Větnamci, ty jsou hrozný, že jo? No, Co si teď koupím? Já si koupím to, co máš ty. Kde jsi to koupil? Jdi do toho portálu a tam je to takový meč. No. Riper se jmenuje. Tu ty velký, jo? Jo. 250 damage, ale je to za 1000. Z 1500. Kde jsem? Jo, tady. Asi zase půjdu taky tak koupit. A co tu ten není špatný. No není, ale jako koupíš si dva ty tuty za levnější cenu. Za to hodíš 3000 a budete mít stejnou. Je to ještě lepší než ten ledový. Já si teď jdu koupit něco na to. Já jsem si koupil tu ten, hele. Tak já mám 1000 ještě, tak Jaký si jsi počkám. koupil? Tu ten. Ten nemá nic. Já jsem ho měl. Angel. Mně se docela líbí, já si ho nechám. Teda ten. Jo, tuto by se mi teď šiklo. 4000 potřebuji. Tak už si to dáváme líp, no. Už tak. Jdem na ty Větnamce. Co rád, oni jsou moc rychlí, já jsem moc rychlý. Jo, dobrý, já si jdu zase do portálu.
A co chceš koupit? To mi to dá rychle. Rychlost jako čeho? Ty vole. Čeho ti to dá rychlost? Kde je vůbec ten obchod, hele, kam tě to polkne? Hej, kam tě to polkne? Kde jsi? Ty jsi tady na mapě. No tak to je pěkně na nic. Co dělá? To je na hovno. Tu ten je dobrý, hit points. Attack bonus. Bonusy nějaký. Já si myslím, že tu ten je dobrý, hele, tu ten a tu ten. Já jsme mě zase zabili. Já si jdu koupit ten tvůj. Jak máš ten jeden? Jak se tam všichni poutujou, tyhle. Všichni to chtějí. To taky, že tu je. Já jsem tak byl první, vole. Dík. Mám to. Co to je, tyjo? Co to udělá? To máš pak hodně velký damage, co? Myslíš ten... Jo, ty myslíš... Počkej, to ti dělá damage, nebo co? Čekej. Ne, to mi dává životy. Tak to bych nechtěl. Hej, já mám nějaký meč, to je luxusní. No to dělá ty... Ty vole. No tu hej. Ovečka, pomoc! Hej, ona má nějakou velkou raketu. Ne, že tam zase nejdu. Jo, dobrý, nejsem tam už já. Já tam taky nejsem. Takže jo, dobrý, jde počítač proti počítači. Tak počítači, dáš to, počkej, on to dá na pohodu. A on má hrozně moc životů. Ty vole. A co měl? On má hodně velký armor, to je svině. No tak jsme to prohráli, no. Je tam ovečka. Vidím. Jseš tu, hej. A co to má za rakety? Ona má nějaký větší, ne? Hrdina padl. Že má Já nějaký... jdu identifikovat. Co jí dává? Ona má nějaký spět. To dává 208 plus 200 to dává taky šílený bonus. Ale toho dám. To nepřátel, no tak ne, no. Pomoc. A ona má dvě to Hej, jsou tu dvě ovečky. Ne, nejsou, nebo jsou. Já tam kámo nejdu. Tam jsou hovada. Na odpočinek není čas. OK, už to víme. Gold. Hele, tady jsou bitky, kámo, a hrozně veliký. Já už vím, kam se půjdu, jak zpět. Tady jsou ale bitky jako prese. Hele, už je level 15, on se čím dál zvětšuje, jeho level. Tak to je cikánský hovada. To jsme v Ryťas. Co? Dáváš si to. Ty už jsi level 9, jo. Toho nedáme. Já už jdu na jedno... Jak to dostanem sem? Vojska jsou napadeny. Aha, tady. Hej, pojď se mnou na jednoho hrdinu. Na Na koho? tu toho. Toho bychom mohli dát pišku. No, má 2000 životů jenom. Já si ještě dám tuto bose, tak. Je, Číňan. Větnamci mají nový. Jo, Větnamci. Je cikáni. Ten Větnam, hej, odsud. Já ho zabiju. Tak to si děláš pak dál, koukej, kolik máš životů. 100 dátě. Že se nestydíš. No, jako, děláš si srandu. Ne, ale on je tam ten jeho kámoš. Kde je ta svině? Poma! Ty vole, ať jdu prdele. To jsou 14. Vidíš, jak je, já jsem ti říkal, že ten počítač bude těžký. No jen, to jsem říkal já, ty krokos. Jo, no to máš jedno. To máš jedno, počkej, já to chci. Ale to je jedno, tak víš co, stává se. Ty si chci jít? Ne, já ne, já jdu. Naše vojska jsou napadena. Jo, zabil jsem ovečku. Fakt? Jo, hajzlovskou ovečku. Ona šla proti ještě tomu monstru, ne?
Jdem na toho boss, jo, jsi chtěl na něho. Ale on je tu Větname. Se vám na to. Větnamce má na obchodu. On jde na tebe. Hej, co to je za příšeru? To je predátor. To je ze Starcraftu. Ty jsi to dal? Ne? Já, hovado. Náš hrdina padl. Ten Lucifer je... Lucifer. No on se fakt tak jmenuje. Lucifer. Kdo by si pomyslel, že nějaký chlápek, co nás tady bude drtit jménu, se bude jmenovat Lucifer, to je tak trošku... Děj, pojď nahoru. On je tam Lucifer. Není. Aha, jsem. Kámo, pojď, že není Lucifer, díky, ty vole. To nebyl Lucifer. Aha, no a jdem. Já mám málo životu, já ho nedám, Lucifera. Uděj si to Sofie s Luciferem. Uděj si to, protože já zdrhám. Ty jsi jí dal? Dobrý. Jdeme. Já jí dal, nebo ty jsi jí dal? A do hajzlu. Hodiny? Problém je, že jinak se odsud nedostaneme, jo, kámo. Oh. Hele babičko, necháš nás. Já vím, jak se dostanem, koukej. Já ho obejdu. No že jo. Počkej babi, ne. Ty hodiny, ty jsou úplně luxusní, že jo? Já se bojím. Jak to tady obcházíme. Kámo, počkej, jdi běž první. Ty běž první. Ne, pomoc. Běž první, dělej. Já běžím, čau. Ty jsi hovado. A dělej, ono to nejde. To je hovado. To nešlo. Ty jsi dal. On dělá to Si jdu zabít tady ty, pěkně. Hej, to je prase, nebo prostě ono mi to všechno sežere, ta bába. Já chci jít sem. A ona je tady ovečka. Hej, oni jsou tady zase Lucifer, jo. No, Lucifer. No. Ona na mě jde, ovečka na mě jde. Help me. Ovečka show. No, nějak tak. Ona jde po mně. Nechtěl bych. Kámo, já tě zabiju. Nepomstím tě. Jsi sráč. A ty si to dávají, oni, že jsou nejlepší z našeho týmu. Jo. Jsou nejlepší. Jsou to ještě? Já si jdu taky koupit raketky, už mě to tak trošku sere, takže jako beru. Rakety jsou prostě best. Tak jo. Tady vždycky je ovečka, pomoc, Lucifer. A on má málo životu, ta svině. Já mu to vyžeru. Ty vole, to je svině. Já mu ho vyžeru a tu toho mu pěkně vyžeru. Hej, on je silnej. Co zabij? Takže se dáš. Jinak si to už nedává, ty vole. No. Dává, čili pomoc! Ty vole, ani já si to už nedávám. Oni jsou čím dál tím silnější. Nechtěl bych. No kámo, to je jako na schvál, se mi objeví za zádama, jako mám porazit. Oni se chodí k nám expit, je tam i Větnamec. Proč si nemůžeme zůstat na svý části? Hele, ale já půjdu sem dolů tady. Hele, až se naexpíme, tak jdem na ně, jo. Se připrav. No, už je to zase hovado. Ty vole, a tam jich je jako prase. Au. Oni nás Nás už odpíčili. vychýli totálně. Tam tady se nedá prostě hrát. Naše vojska jsou napadena.
Tam jdeš vůbec? Jsem dolů. Oho, tady jsou pořádný prasata. No, jdu sem nahoru, nebo sem prostě. Hej, a tady jsou takový malinký, to je dobrý. Ne, já byl hodnej, Lucifer. Hej, on se mě nevšim, ten blbec. Ne, já byl hodnej, nech mě. Když jsi tam hodný. Proč to má jen jednu cestu? To je hrozný ten Lucifer. Ten je humusák, že jo? Ale tady zase blbec. Tak vůbec má damage. Kolik mají damage? Hej, ale on má malej damage. Víš, koukni se na jeho armor a uvidíš. Na kolik máš ty army? On má asi 97, tam ten nepřátelé. Ty mají hrozně silný armor, proto... Tím jejich sochu. Já jdu ničit. Tak ty se k nám dostanou raz dva. Ty už nám jdou, hele. Ale taky to chcíbá. To je na schvál normálně. A Větnamcem, uči si to s Větnamcem, nechtěl bych. Dáš ho? No. Ne, nedám. Ty vole, proč No má hrozný damage. Koukni se jenom armor, vidíš to? Okay. Kde jsi to vzal, takový armor? To je v tom obchodu, jak jsi skupoval. Hej, jak to chceš udělat, hele? Zničím prostě tu sochu a vyhraješ. Tam se nedostanu, oni tam mají ovečku show. Ona tady vysílá nějaký vlny, nebo vysílala. Kámo, oni mě dávají tu ty příšery. Oni mě dávají ty příšery, ty jsou silný jako prase. A dobře se na nich XP. Ne, jo, ty jsi můj. Město je obléháno. Jo, ty jsi teda. Dohoď, znič nám tu sochu. Buď vítán. Fakt? Jo. Proč musíme mít sochu, to neplatí. Dělej, je na ní ten... To já nedám. Mě zabili. Nazdar, vole, já to nedávám. Město je obléháno. To nedávám, to nejde. Efa. Já už vím. Ono mě to dalo jeho sílu, jakoby. Ono mi to hodilo tuto. Jakou sílu, jako. Ono mi to odebralo ty rakety a hodilo mi to tuto. Což je nějaká síla, jo. Počkej, ty máš... to je hodně silný. 500 damage přidává. Vítán. Já si koupím další healer. Jsem healer, Cíba. Kup si taky healera, please. Ať se healujeme navzájem. Ty si to. A chápeš, že to tak nedáme. Ten jsme prohráli jsme. Ty jsou zase, jo, tě zabil. Ta ovce ale hrozně silná, že jo, ta ovečka. Hej, ono to má ale nekonečný životy, Cíba. Mě dá na jednu ránu. Ovečka zničená. Už Co? je tam jenom ten. Počkej, už je to dobrý? Ovečku se zničil a je tam ještě jeden. Jeden. Tak přišel. Co jsi říkal? Já na to seru, prostě chvíli tam budu běhat. Nebo pojď, já tě budu healovat. Já si jdu koupit toho healera. Nazdar. Já tady healuju, když tak. Já už mám taky healera. Ale je tam Naruto. Větnamec. Ten Větnamec je prostě silný. A ty to dal? Větnamce, jo. Je tu, hej. Tak ty to máš lehký, když je hodně načatej, to je. Ty koukni se, kolik máme životů. Koupil jsi taky healera, jo, dobře. Jak se healujeme? Ty světla. Já mám 2 healery, kámo. Jdem na toho. To dáme, pojď. Jdem na něj. Pak je tu brouk. Toho dáme. Vidíš, když se budeme healovat, tak to dáme. Tak jo, budeme tady před sochou a budeme killit, jau. Hej, ale mohl by si mě...
No, tyhle, ten je těžký dát. Náš hrdina padl. Takže jsi legenda. Asi. No ještě ne. Nemám tolik killů jako ten, ale dost. Ty vole, zase, hele, já vždycky mu nechám asi, nevím kolik HP, asi 1000 nebo 50 HP. A vždycky, ty vole, pak ho zabiješ ty jsi, ty vole, sračka, každému to žereš. Jo, dobře, on nám pomáhá. Ale fakt to žereš každému. Já bych to nežral, kdyby tam nezbyli. Prostě žereš. Já budu healovat, neboj. No tak ne, no. Takže mě zase... Náš hrdina padl. Já tady healuju, kámo, úplně na 100%. Ten heal nefunguje na nás, že musíme mít někoho u sebe, aby to healoval. Mě to healuje, musíš mě healovat taky, hele. Jo, dík. Já budu healovat kámoš, jak se XP. Útočí na sochu. Jo, tak já ho nedám. Já se k němu ani nepřiblížím, bo mě prostě zabije tou raketou na jednu ránu. Hej, a jak mě může zabít na jednu ránu? Chápeš to? No, jsme tuhý asi. Kámo, ty my to, no, už si to dáváme líp, musím říct. No, jako ne, že líp, ale už jde to líp. Tak já si jdu nakoupit tam, kde si asi nakupuješ. Čekej, já tě vyhýluju. Prohráli jsme. Ne, já nechci hořet. Takže jo, tuto je konec. A bohužel jsme prohráli. Jo, no, tak příští díl určitě vyhrajem. Tak, čau. Čus.